Ve Vsetíně probíhá demolice objektů. Jedním z nich je budova vedle vlakového nádraží na Nádražní ulici. Po zbourání bude plocha sloužit jako staveniště pro připravovanou stavbu obchodní galerie. Až do 12. prosince si můžete zabruslit na Valašsko-Meziříčském náměstí. Kluziště z velmi kvalitního polymeru má rozměry 16x8 metrů a zájemcům je k dispozici denně od 9 do 20 hodin. Pokud nemáte brusle, nevadí, v provozu je půjčovna. Obsluha vám brusle i nabrousí. V obci Nový Hrozenkov se střetla osobní vozidla. Řidič v Oktávii ve 2 hodiny odpoledne vlivem mikrospánku přijel do protisměru a střetl se s protijedoucím vozidlem. Dechové zkoušky u obou řidičů byly negativní. 3 účastníci nehody utrpěli lehká zranění.